autobus si jede, oni mě to říkali předtím. Já vím. Ale mohlo nás být víc? Jirko, zahraj něco. Ne. Já jsem dojatý. Dobře. Přátelé, promiňte, jo, na mě, když to přijde takhle během koncertu, já to potřebuji dostat. Už si nedám ani to víno, můj bílý kamarád. Měl jsem trochu bílého. Pár jut chlapce sympatického. Už to na mě jde trošku znát. Odcházím, já nejsem rád. Jsem spíš smutný a je to nutný. Abych se k tomu vyjádřil. Proč si ty autobusy nezařídí? Proč si to nezjistí? Proč třeba necestují vlakem? Co je na tom tak těžké? Říkám, přátelé, teď se dej tam jiný čas. Nestíhám frázovat. Promiňte mi to, prosím vás, jsem duševně trošku rozložen, je tu dost mužů a dost i žen, jsem rozpačitý a především jsem spocený. Oni odešli však z krytu, zamávali jen tak letmo, já už zase další dolů. Ne, nechoď pryč, neodcházej dámo v džínové sukni, aspoň se na mě ještě jukni. Ani jedna reakce, ale ať si dělá, jak ona chce. Já si najdu jiné kamarády, nějaké holky, co mě budou mít rady, které neodejdou jen tak z Bůh darma. Říkal jsem babi a místo toho jsem tu v chumlu s chlapama. No nedá se nic dělat s chlupami. No tak se to tady trochu zvrhlo. Půjdu, pánové, zas o pár kroků dál. Já jsem taky rád, že jsi tu se mnou postal. Půjdu se podívat schodama vzhůru. Dám si pivo, mrknu se na Juru. Je to tu krásné. Těžko shrnout v jednom slově. Jak krásné je patřík u mě v hlavě. Nesu si ženu z hůru, jak v muzikálu. Vynáším ji nahoru na betonovou skálu. Možná za chvíli upadnu, ale nevadí to. Důležité je, že je tu víno nedopito. Teď tě pomalu pustím na lavičku, protože už má milá, necudím svou ručičku. Už mi zřejmě odumřela, něco tu hučí, kdo to dělá? Můžete to někdo prosím spravit? Mě totiž mrzí na záda, ne, já se bojím, skutečně? Osedlal jsem si chlapa, no tak tohle nemůžu sám chápat. Jedu na něm jak na pštrosový, kdo to ví, kdo to ví. Hlavně koukej na té stusinku, abys nespadl. Krasný obličej si dostal do vínku, abys nemusel na něm mít na pasti. On mě unáší, ne, přines mě ke schodu. Už na ně snad ani nevycházej. Jo, vyšel je, jo, teď už děkuju ti. Můj hrdino, musím do vody, ano. Dovolte, přestaňte hučet. Honzo, prosím tě, odejdi z kapely. Promiňte ty technické problémy. Nemůžem za to, Alény. Já už jedu na své lodi vstříc. Vstříc, vyzýváte, já vás chápu, vy, muži, ano.
jste zde spíš nedobrovolně. No tak, tak s tímhle opravdu nevím, co bych dělal. Ano, budu takhle dělat tímhletím způsobem. No tak to je spíš vlastně trapné, promiňte. Já se vrátím na pódium tam, abych zahrál písničku. Děkuji ti, můj milý kamaráde. Pomalu, ale jistě to ztracelo na tempu. A já vím, že to pravé má přijít s tečkou téhleté písně. Dostali jsme vás zřejmě do psychické tísně. Buďte však v klidu, tenhle trapný okamžik už se neude opakovat. A kdyby jo, pak vám můžu garantovat, že kdo se bude cítit blbě, jsem jedině já. Jedině já. Oh yeah! Promiňte, nezlobte se, ale skutečně, když vidím někoho odcházet, tak mě odcházejí nervy. Opravdu nepříjemný, když jste viděli, jak já se stydím, jo. To je... No. Jirko, ukaž, jak se stydíš. Takhle právě, jak, jo, takhle to vypadá. No nevím. Přátelé, dovolte před následující písně, jak jsem se pak nechal strhnout, jo, já bych vám rád poděkoval, jo, protože díky vám mám možnost dělat věc, která mě baví nejvíc na světě, a to je to, co děláme tady dneska, jo. Někdo se může divit tomu, že jak tohle někoho může bavit. Ano, baví, skutečně je to tak, a děkuju vám za to. Ale takovým mým největším přínosem toho, co dělám, je to, že můžu potkávat velké, skutečně velké množství lidí, hovořit s nimi, poznávat je a takzvaně jim nakukovat do světa, jo? Do života toho každého člověka. A můžu vám garantovat jednu věc, kterou jsem poznal tím pozorováním životu různých lidí. Nikdo na světě nežije stejný život jako ty, nebo jako ty, jako kdokoliv z vás. Všichni jsme jedinečným přínosem do toho celku, do toho k tomu směrem, k tomu Bohu, nebo jak k tomu, kdo říká. A za to vám velmi děkuju, protože každé setkání s vámi je pro mě obrovskou dávkou inspirace. Děkuji vám za to. Miluji vás. Děkuji.